jsem mířil na prdel, viď? Ono už se tě nenatočí, když běží od tebe. Tak je šikovná Sára. Máš tam prasátko? Tady zůstalo, jo, potom. Jo, tady dole. Jenom jedno, jo? Mají. Je to kněvr? No, Tady jedno vyběhlo. Jedno vyběhlo. Tak je šikovná Sára. Má tam prasátko. To je šampionka. Tak je šikovná. Jsou to zamotaný, co? Prostě to je, ne? Je to Jo. Parádní. Tak je tak jsou šikovný. Tak jsou šikovný. Ty jo, tak jsou šikovný. Tak je šikovný Dák. Tak je šikovná Sárka. No, pěkný. Tak je šikovná Sára. Je to prasátko. Je tvoje. Je to prasátko. Už nerejpne. Je to tvoje prasátko. Ale ty vole, tam mi koupilo taky. Víš to? Jo, naběh, člověč. Pěkný prasátko, Sára, tak je šikovná. Kolik myslíš, že má? 8 pětek bude mít, no. 80, víš, 80. Tak je šikovná Sára. 70, 80, ale pěkný Tak zbraně jsou má. šikovný, má pěkný zbraň, člověč. Moc pěkný zbraň. Pěkný prosátko. Tak blahopřeju. Jo. Úspěšnému lovci. Díky. Tak. Já ho teď